Dámy a pánové, vítejte u prvního videa ze hry Outlast 2. Včera vývojáři z Red Barrel zprcnuli na Steam tohle krátký demo ke stažení zdarma a bude tam dřepět až do konce října, takže pokud si to chcete vyzkoušet na vlastní kůži, tak máte příležitost s tím, že plná hra vychází až příští rok. Původně měla vyjít už teďko někdy v říjnu nebo v listopadu, ale kvůli tomu, že vychází opravdu hodně nových her a zároveň kvůli tomu, že to pravděpodobně nemají úplně dodělaný a vyladěný, i když možná jo, jenom se chtějí vyhnout konkurenci, tak to je přesunutý až na příští rok. A co se týče Outlast 1 a potom samostatně spustitelného datadisku Whistleblower, myslím, že tady nemusím vůbec nic říkat. Obě dvě hry jsem natáčel a v České republice a celkově všude ve světě měly opravdu velký úspěch. Jsou to jedny z nejznámějších hororových her současnosti. Outlast 2 je opravdu očekávaná. Takže tady máme takový krátký sneak peek, aby jsme zjistili, jak moc se věci změnily, anebo jak moc zůstaly při starým. Takže, vítejte v Outlast 2 demo. Aha, jsme Blake Langerman, kameraman, který pracuje se svojí manželkou Lynn. A my vlastně jsme investigativní žurnalisti, kteří jsou ochotní podstoupit rizika a opravdu vykopat takový příběhy, na který by nikdo jináčí nesáhnul. No to je docela zajímavý, to je trošku podobný, jako bylo v prvním Outlast, jestli si to pamatuju správně, za tu postavu původní. Momentálně sledujeme stopu důkazů, kterou vlastně začali zdánlivě nemožnou vraždou těhotné ženy, která je známá pouze jako Jane Doe, čili jako neznámá. A vyšetřování vás zavedlo míle do arizonské pouště, do temnoty tak hluboký, že nikdo tam na to nemohl posvítit světlo a korupce, kde je tam obrovská korupce, kde, o ne, korupce a šílenost by mohlo být jedno a to samý. Omlouvám se za ten překlad, že je trošku zrezivělej, ale víme, kvůli čemu tady jsme. Kvůli nějakým těm vypečeným jumpscarům. To byl docela slušný a bolestivý pád, ale doufám, že jsi v pohodě, kámo. Takže hrajeme za toho jejího manžela, který dělá kameramana. To je dobře, protože kamerka samozřejmě nesmí v Outlast hrách chybět. No, jinak mimochodem hraju to na... už to demo má nastavení, můžete si tady mrknout, má to nastavení grafiky. Je to hodně podobné jako první díl, ale je super, že i samotný demo to má, takže tady máme všechno na vysoký detaily, takže byste si to měli užít na maximum. Tak, kamerka, co pak tu máme? Můj starý příteli, zase vyměňování baterek. Na F-ku je Night Vision, takže abyste viděli ve tmě. Klasika, tohle to zůstává, tenhle herní element z Outlast 1 a Whistlebloweru, přibližování, jasný. Jaký máš bitrate? 50 megabitů za sekundu, to mě poser. To je docela overkill, kamaráde, 60 fps a Full HD, to je v pohodě, ale 50 mega, vážně? Jestli to budeš uploadovat na YouTube, tak ti to stejně stáhnou, ale to je jedno. Takže arizonská poušť. To je docela atypický, protože první dva Outlasty, nebo respektive první a Whistleblower se... Slyšel jsem něco, nebo...
Hej, slyšeli jste to ta... Slyšeli jste? Oh! Dobrý, dobrý, v klidu, jenom si dělám prdel, OK? Jenom si dělám prdel. Ona tady asi nebude moc jumpscareu, tak si to musím trošku vynahradit. No, nicméně, jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, takže na tom moc nezáleží. Krvavý kýbl! Co to tam máme hezkýho? Ukáž? Véča! Zaklepeme. Tuky, tuky, tuk, můžeme otevřít. Jsem zraněný a hledám svoji manželku. Myslím, že tady to nebude někoho zajímat v takovémhle zapadákově. Nicméně první vlastně dva Outlasty byly v té samé lokaci. Bylo to v tom blázinci. Takový klaustrofobický, ale všechno se to odehrávalo vevnitř. Stejně jako třeba Fear. A tady se dostáváme ven. Tady to bude pořádnej Vidlákov. Kde si v poušti, kukuřičný pole. Oho, to by mohlo být hodně dobrý. Vítaná změna prostředí rozhodně. Tady je zase tma jako v prdeli, já to jsem tu hru, jen tak mimochodem tu hru jsem dával skoro na maximum, co se týče tý, co se týče světlost. Hej! Co to? To byl Freddy Krueger? Vypadal jako Freddy. Vypadal tutové jako vypadal jako Freddy. Ten svetr, ten klobrc. O ne, to je vidlácká apokalypsa. Co tady máme, to je pentáč? Ne, to je ten kříž, který tu mají. Ne, nevím, jestli mě tady někam pustěj, budeme to muset zkoušet. Vypadá to docela bledě. Tříkolka! Tady bude jezdit Jigsaw. No. Ano, jistě, že jo. Ne. Mrtvej kůň! Fuu, jo, to je kráva, pardon, pardon, to je kráva. Smrádeček, tak jako tak. No, po grafický stránce to vypadá rozhodně hodně, hodně pěkně. Myslím, že to je zlepšení, jo. Je tam někdo vevnitř? Ježišimare, já jsem se lekl, kurva. Hej, není to Walter McSpeck? Není to ten tlusťok z prvního Outlastu, zmutovaný potom? Vypadá podobně. Heh, jenom jedno oko, no jo. To ale nevypadá to, že by mě někam pustili. My se pustíme sami. Tohle to je hodně pěkný, jak si tu ruku tady dává vlastně o ten rám těch dveří, celkově ta interakce. Kurva, co to tu zas mají? Spousta krve, ano. Hej, skříně! Můžeme se schovávat do skříní, to tady zůstává. Doufám, že tady k tomu teďko není důvod. Tam se něco blejská, nebo možná baterky. Pěkná výzdoba. Ano, hezky pobožný, tak to má být. Jasně, baterie. Takže když budeme potřeba vyměnit, tak nebude problém. Tady je tma jako svině, budeme potřeba vyměnit baterky, abych vůbec něco viděl. Mrzkeme tam už novou. Máme ještě dvě. No, teď už jenom jednu, ale dobrý. Možná tady by mělo platit pravidlo, kdo šetří má za tři, OK, ale seru na to, já se bojím. Já se bojím, sice jsem už odehrál opravdu hodně hororovek, z toho jsem jich spoustu natáčel. A? Můžeme otevírat i okna, jo? Do skurvené řitě posrané, vole, to jsem měl čekat. Prdele ptáci, vážně, to mě dostalo, to mě kurva dostalo. Tyhle, já jsem viděl totiž, já jsem viděl tenhle průchod tímhle demem, protože... Mělo by to být skoro to samý, možná to bude delší, ale tohle to vlastně už bylo někde na E3 nebo na Gamescomu. Takže tyhle jumpscary už jsem jednou viděl, ale do pič, hej, já si je nepamatuju, protože jsem kokot. Což teďko je dobrý, hej. Dobrý pro vás, protože tu aspoň dostanu nějaký ty slušný jumpíky. A myslím, že by to mělo být delší to demo, než to, co ukazovali, aspoň teda doufám, protože jestli to bude končit tam, kde to končilo... Ty vole, počkat, tohlesto... Tohle to je skrčení? To je skrčení. Se sníží to jo tak strašně. Ale dobrý, ne, že by mi to vadilo. Dobře, to je kurva. Opravdu už jenom design toho místa je skvělej, ta atmosféra z toho teče a to je dost dobře a hlavně je to opravdu vítaná změna prostředí. To já mám pocit, že tady něco bude v těch keřích napravo a nalevo. Tady u nás v getu máme takovou jednu lesní cestičku, která vypadá hodně podobně. Co to tam je? Ptáček! To seš ty, ty zmrde, který jsi mi dal takový brutální jumpscare? Hezky v klidu, hezky v klidu. Tak, to tady je tma úplně šílená. Musíme jít s kamerou, jinak tady uvidím úplný hovno. To už by mohlo být lepší. Jakýsi bunkr. Ojojojojoj. Ojojojojoj! To není pěkné, to je kuře mrtvý? Co to kurva je? No tohle to... Tuto věc zase hromada krve, ale furt nevidím žádný
žádný lidský těla, ale stopa tady Do prdele. Co se lidských těl týče? To jsou všechno nemluvňata? A samozřejmě ještě je tady házej, nebo možná tady jenom, aby to tady svítilo. Do tvaru kříže. Kurva, tohle je hnusný. Tohle je pěkně hnusný. Rupnou ty schody. Nááá. O kurva. Ne. Cokoliv jenom neopací koníky, prosím. Ty jsou vždycky nejhorší. Taky ty music boxy a houpací věcičky. Co tam bude? Ne. Co to kurva? Jo. Ještě si můžeme podívat i za sebe. Ježíš, to je hnusný! Jestli tady budou nějaký scény, kde budete prolejzat skrz šachty, takhle. A budete se muset podívat i za sebe a bude tam nějaký brutální jumpscare. To bude horší než Alien Isolation. Takže gigantický jazyk, hentai, nás vtáhl do studny. Excelentní. Kurva excelentní, proč tady jsou takhle ty šroubky debilně? Si o to nerozpářu, panděro? Ta je mrtvá, je mi jedno, jestli to byla mladá ženská, nebo to byla holčička. Je tuhá, ok, je tuhá. A nebudu se snažit jí zachraňovat, protože už to nemá smysl. Kurva! Čekal jsem něco jinačího? Rozhodně ne. Tohle to se stává vždycky. Baterky! Gimme, děkuju. To kdyby se spustila ta televize v tu chvíli, to by bylo pěkný. Takže, Arizona. Proč jsme najednou ve škole? Jako, pravděpodobně tady budou zase nějaký halucinace a nemá to nějakou návaznost, protože vtáhne nás posraný jazyk gigantický, to se vám normálně nestane, do studny. A najednou jsme tady ve škole, takže buď mají školu v podzemí, a nebo, hej, floppy disk, disketa, to je roztomilý, co tu máme? Angličtinu, jistě, že jo. Ta katolická škola. Repent, that's what I'm talking about. Co by udělal Ježíš? Je. To zas bude tématika. Kurva. Ne. Školní chodby pod mě. Může být něco horšího. Může být vůbec něco horšího. Otázka, teda odpověď je ne. Tohle nesnáším. Z těch skřínek něco vylítne. Tady něco tutově vylítne. Co to kurva bylo? Ne. Dobrý. Hej, baterky. Čekat, to nejsou baterky, to je music box. To je, nešahaj na to! To je idiot. Tohle nemůže dopadnout dobře. Já sedím dál od monitoru, protože tohle... Ty vole, nic se nestalo? Wow! Co to bylo? Hej, co to bylo? Ne, on je za mnou, Ty píče skurvené, vymrdané! Ty píče, co to je? Mrdat! Hej, co je to? To je Poltergeist? Počkej, půjdeme si hrát. Ty on furt za mnou. To je čurák. Mrdám na to, odsud, jdeme pryč. Můžeme jít? Aha. Ty vole, kudy má můžeme odejít? To nevypadá, že by tady kdekoliv byla možnost se odsud dostat, ještě jednou. To je zaseknutý. Ještě tady byly jedny dveře, že jo? Pokud tady nemusím někde jinde něco udělat. Hej, další baterky zdarma. Máme jich dost, ale tak dobrý. To by mělo jít. Ty vole, kdo to kurva se furt takhle směje? Hej, to je fakt humáč ten zvuk, ten sound design je skvělej, ale je to nechutný. To je už bude ono? Ty ve, tak co je kurva? Ty ve, tady nefunguje žádná posraná cesta odsud. Já vůbec nevím, kudy mám jít, dáme trošku sprintu, pohodička. Který dveře jsme neskoušeli? Tohle je zaseknutý. Ten music box jsme normálně nechali hrát. Tady to je taky zaseknutý.
No. Doskurvený pizdy kravský! Tohle byl takovej humáč. Ani nevím, co jsem viděl upřímně. Jaký černý chapadlový monstrum, to bude novej záporák místo Walter McSpecka, i když tam jich bylo víc, ale tohle to má být to nový monstrum. Moc pěkný. Moc pěkný. Už je otevřeno, aspoň. Ne, to je zase kurva. Ha? Prolejzání skrze skřínku, samozřejmě. Sklad učebnic, pohodička, tady se nestane nic špatného. Přece jenom je to škola. No, kurva. Hej! Hej! Jessica. Oh God. Jess. Moment, kdo to je? To je naše manželka? Proč jí říká... Jmenovala se Jessica, protože... To vypadá, že Jessica je slušně v píči. Ne, ne, díky. Já to mám tady dobrý, tady skvělý servis, já počkám, ok? Já nepotřebuju tak úplně jít semhle nahoru. Jo, ale tohle to není vůbec příjemný. No do piče, můžeme běhat pomocí shiftu, jasně, to by bylo docela dobrý. To by bylo, o oh, kurva, pro boha! To jsem měl nějaký halucinat, on už jde za mnou, on už jde za mnou. Doktore, no! Ty vole, já musím utíkat. On mě prostě zabil? On mě prostě, jo, ok. Já jsem se chtěl pokochat, chtěl jsem se tady rozlídnout, jak tady nádherně kuchá ty těla. Ale ne, teď je čas utíkat. Tohle to jsou ty pasáže Outlastový, kde musíte zdrhat, protože už si vás problémy našli. Dobře, jdeme. To teď zase bude hovno vidět. Co to tam pálí? Aha, pověšený těla a všechno. A tady je to slavný kukuřičný pole. Kurva, už po mě jdou. Ale mají světla, mají baterky, takže já budu vědět, odkud přicházejí. Já budu se jim moc vyhnout, aspoň doufám. Dobrý, to ty kukuřičný pole jsou docela dost cool, to si musí nechat, můžeme se schovat i ve vodě. Ty jo, ale pěkný. Akorát, že to nebudu používat, protože kurva nic nevidím a bojím se, že mě vytáhnou. Tamhle musí být cesta. Nebo někde tady. Oh, ne, baterky, utíkej. Do piče, pojď. Tve, to už je zas unavenej, zasranej, línej, novinář. Dobrý, trošku tady, ale kurva drát. Ne, utíkej. Do piče, dobrý, to dáme, ne. Ty oni jsou úplně ze všech stran. Tady bude nějaký skript, tutově. Zase ty brejle jeho, o ne. Co má kurva ten Outlast furt s těma ptákama? Proč vždycky do kulí? OK. To bylo dost krátký demo. S tím, že já jsem šel docela pomalu, procházel jsem si to a vyšlo to na 15 minut, no na 18. Ale do hajzlu. Byly tam dva jumpscary, které mě hodně dostaly. Který mě dost nachytali, ale je to taky kvůli tomu, že jsem teďko dlouhou dobu nehrál nějakou hororovku, takže můj trénink šel docela do kopru. Nicméně, vypadá to fakt dobře, musím říct, že to vypadá hodně dobře. Protože celkově je to prostředí fenomenální, nový animáci, graficky to vypadá hodně pěkně a zároveň to krásně běží na 60 fps celou dobu, i na ty nejvyšší detaily a do toho tady vlastně celkově ta nová tématika. A nějaký jazykový monstrum, prostředí by se mohlo střídat, že tam třeba budete mít nějaký flashbacky nebo takovýhle, že vás vcucne něco a budete tam chvilku ve škole a potom normálně zase budete pobíhat v tom bydláckým území. Vypadá to vážně dobře. Musím říct, že se těším na příští rok, protože Outlast 2 bude pravděpodobně pecka, stejně jako první díl. Teda první díl pro mě není úplně jedna z nejlepších hororových her, ale rozhodně je to hodně, hodně dobrá, solidní hororovka. Whistleblower je trošku slabší, ale Outlast 2 myslím, že by mohl být dost podařený. Já jsem docela rád, že to ještě odložili, protože to aspoň
bude perfektní, bude to tak dobrý, jak to jenom může být s jejich rukou a zároveň vlastně tady je větší prodleva mezi jedničkou a whistleblowerem, čili a tady s tím druhým dílem. Čili jsme čekali dva, skoro tři roky na dvojku a tím pádem vlastně bude to očekávání, bude ten hype za prvý větší a za druhý už si nebudeme tolik pamatovat ty předchozí díly a hezky to bude takový, bude to svěží, zkrátka jednoduše. Nicméně, jak říkám, je to momentálně na Steamu ke stažení do konce října, takže pokud si to chcete projít, je to krátký 15 minut, ale kdybyste chtěli nebo vystrašit svoje kámoše klasika, tak máte možnost, je to zcela zdarma, no a uvidíme se příští rok, dámy a pánové, kde na tohle to navážeme. Teda začneme to samozřejmě od první epizody rovnou, ale tohle to bylo takový docela pěkná jednohubka. Musím říct, že se dost těším. Nicméně už nebudu dál kecat, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Těším se na vás u Outlast 2, až vyjde v roce 2017 a do té doby nazdar.